Vítejte u podcastu Edureví mezi námi. Řediteli, učiteli, žáky, rodiči, odborníky. Škola už nemůže být jako dřív. O své odvážné cestě změnou, která nebyla vždy lehká, ale čím dál více stojí za to, vyprávějí naši hosté. Roli moderátorů na sebe berou osobnosti z okruhu Národního pedagogického institutu České republiky. Tentokrát do našeho studia zavítali dvě dámy z Ostravy. Iva Klugová působí v oblasti speciální pedagogiky mimo jiné na Ostravské univerzitě. Do studia si pozvala Dagmar Viláškovou, která putuje po základních školách, kde zakládá a buduje školní poradenská pracoviště. Jmenuji se Iva Klugová a vítám vás v podcastu EduReví Mezi námi. Dnešním naším hostem je paní magistra Dagmar Vilášková, specialista v mnoha oborech pedagogiky. Dobrý tak, den. Ivo, vzpomeneš si, kde jsme se potkali? Ano, to už je dlouhou dobu, asi deset let, kdy jsem já z pozice rodiče se s tebou seznámila jako se speciálním pedagogem na základní škole, kam chodil můj syn. Přesně tak, já jsem byla v roli školního speciálního pedagoga tuto práci pořád vlastně dělám a původně jsem začínala jako učitelka mateřské školy ale před 30 lety se mi narodil syn s dost těžkým handicapem, protože je nevidomý a zároveň mu byl diagnostikován atypický autismus. A to mě nasměrovalo do oblasti speciální pedagogiky, která je vlastně mým teď takovým celoživotním snem to dělat co nejlépe. Zároveň musím říct, že v té době bylo školství někde úplně jinde, co se týká integrace a dnes se bavíme o inkluzi dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. A můj syn tím, že byl charakterizován jako nevzdělavatelný, měl poměrně těžkou dráhu. Dnes to vidím úplně jinak a jsem ráda za ty změny, které ve školství proběhly a nadále probíhají. Takže to, čím jsme si prošli my. Už dnes naše děti... Naši nemusí naši pedagogové a uh, děti a rodiče ano, tím zažívat, procházet. Ano, přesně tak. Jibody, vím kromě toho také o tobě, že na školách, kde působíš, jsi jako vedoucí školního poradenského pracoviště. Co konkrétně vlastně děláte v tom vašem školním poradenském pracovišti? Uh, já to řeknu tak. Věnujeme se dětem, rodičům a učitelům a vlastně i pečujeme sami o sebe, protože i my, třeba já s mou kolegyní psycholožkou, si dáváme takovou zpětnou vazbu, jak ta práce funguje a je to velká zátěž mnohdy. Já bych jenom tady k tomu chtěla říct, že Chápu to tak, že některé školy nemají takový komfort, jako máme třeba my, že máme opravdu to rozšířené školní poradenské pracoviště, kde je speciální pedagog, kde je školní psycholog, protože základ toho školního poradenského pracoviště, který ukládá školský zákon, je, že na školách musí být výchovný poradce a metodik prevence. Mm -hmm. Ale já zároveň se snažím vždy, když to mám, prostor někde zmiňovat, tak se vždycky snažím přesvědčit ředitele o tom, dopřejte si ten luxus mít školního speciálního Kompletně. pedagoga a psychologa, protože vám bereme práci. Jako v tom smyslu dobrém, že zkrátka nemusíte spoustu vě věcí řešit vy, ale na to tam máte ty lidi, kteří mm -hmm. vám pomohou. Mm -hmm. Tak kdyby si měla uvést nějaký konkrétní příklad dítěte, kterému tady ty změny poslední době dali novou šanci, jak začít svůj život jinak. Uhum. Tak jedno dítě by pro mě bylo málo, ale určitě těch příkladů je velká spousta. Mám například teď chlapce, který je ve druhé třídě, ale začíná ten příběh v materské škole samozřejmě, kdy já se na děti chodím dívat. A v době zápisu za mnou byla maminka, taková trošku rozpačitá, jestli její dítě je vlastně Možno zařadit do běžné základní školy. Takže nejdříve to začíná tak, že přinese nějaké lékařské zprávy, případně nějaké doporučení, které už je uh, nastaveno v rámci mateřské školy. A po konzultaci, která je v tomto případě většinou velmi dlouhá, si řekneme, co můžeme my pro tu rodinu udělat. Tam byly obavy především z té strany, že maminka byla v situaci, kdy rodina její rodina nepodporovala integraci dítěte do školy. Mm -hmm. stáli jako tlačili do toho, aby dala dítě právě do té paragrafové školy. A já jsem jí tady v tomhle tom dávala velkou jako podporu, i řekla bych psychickou, kdy tam byly aby záležitosti, ano, samozřejmě, které tady nechci úplně zmiňovat. Na druhou stranu si myslím, že tu maminku to upevnilo v tom, že řekla, ano, tady to půjde. A já vždy říkám rodičům, já nemám křišťelovou kouli, abych věděla, jak to dopadne, ale uděláme maximum proto, aby to bylo uh, dobře nastaveno. Mm -hmm. Čili ten uh, můj postoj vždycky, jako se snažím vyhodnotit, jestli to dítě takzvaně pro nás nebo pro běžnou základní mm -hmm. školu je. A u toho, u toho chlapečka, bydě tam lehké mentální postižení, tak jsem vyhodnotila, že přesto všechno to zkusíme a že to půjde. A dnes chodí chlapec rád do školy, je usměvavý, zároveň ho mám také já, protože učím předmět speciálně pedagogické péče, takže se strašně těší. Vždycky na tu naši hodinu. Takže a zůstal v té běžné škole, zůstal, nebylo nutné ho přeřazovat. A co bude dál, jestli k nám bude chodit do páté třídy a potom už bude z něho velký chlap. A hmm. pak třeba bude nutno přeřadit nějaké speciální třídy, to nevím. Ale rozhodně ten začátek byl pro něj dobrý. Děti ho mají rády. funguje ve třídě. Ve třídě máme asistenta pedagoga a hlavně ta maminka, kdykoliv se potkáme, tak je usměvavá a ví, že se na mě může spolehnout. Já se vždy snažím nastavit takovou atmosféru, aby rodiče věděli, že všechny informace, byť jsou místy až hodně diskrétní, že zůstanou mezi námi. To mm, je prostě základ. Přesně tak. To je základ toho našeho proradenského systému. Takže dětí, které máme integrované, dnes mám třeba dívenku s lehkým mentálním postižením uh, už v osmé třídě, Jo, takže ten začátek je pro mě to nejdůležitější, protože nastartovat tu dráhu, dobře se připravit, pro mě, když máme teď nějaký únor a začínají vlastně ti předškoláci, pak máme v Dubnu zápis, tak pro mě je to tři čtvrtě roku přípravy na vstup právě na vstup pro to dítě. Prostě ta příprava je pro mě gro. A může práce. se vlastně ale i stát opačný případ, kdy rodiče takzvaně tlačí na vstup dítěte s nějakým těžším postižením uhum. do běžného školství, ale kdy jim třeba doporučíš, že naopak pro to konkrétní dítě je to speciální školství vhodnější, i to se ti někdy stalo? Uh, ano. Několik příkladů samozřejmě mám a, tak, jak jsem říkala, vždy se snažím skutečně vyhodnocovat pro a proti. To znamená, jaké podmínky tomu dítěti nabízí naše škola a jaké podmínky nabízí speciální školství a vybrat opravdu pro to dítě tu nejlepší vzdělávací Takže práhu. Individuálně konkrétně. Přesně tak. dítě Vůbec tam. se nedá říct uh, ani podle toho, jestli je to dítě s takovým a s takovým jakoby hand handicapem, že je jako podobnost nějaká. Uh -huh. uh, jak se říká, podobnost čistě náhodná, ale je to. Takže skutečně v rámci té, té individuální konzultace a té přípravy je nutno i tomu rodiči říct: Podívejte, tady to vaše dítě potřebuje opravdu menší kolektiv. To my neumíme. Jo, mm -hmm. Prostě říct si na férovku, co umíme a co neumíme, co nám vlastně možnosti ta škola, jako jaké nám dává. Čili i tam ten rodič to slyší. Já se přiznám, že někdy ti rodiče, jak se říká, jdou hlavou proti zdi a to dítě k nám stejně nastoupí a už se mně stalo minimálně teď třikrát, jak se říká po sobě, že jsem třeba potom v září nebo v říjnu s těmi rodiči znovu vedla stejnou, stejnou strukturu rozhovoru a dostali jsme se do fáze, kdy opravdu uznali, že jsem měla pravdu. Čili fakt potom to dítě třeba přeřadíme, vybereme spolu školu. Ani to nenechávám na nich, prostě vždycky se jim Doporučuji snažím poradit. Doporučí vlastně konkrétní školu, ano, kde by tomu dítě mohlo ano, být dobře. Protože samozřejmě ty školy znám, musím je znát, abych věděla, kam ty děti doporučím. Mm -hmm. jo. Co to vlastně je, to školní poradenské pracoviště? Co takové uh, to klima v školi, klima třídy, ovlivňuje to nějakým způsobem? Určitě ano. Já na školách, kde jsem, tak se snažím právě to klima pozitivně ovlivňovat, takže když vidím někoho na chodbě, nějakého učitele, který zkrátka jde a je v takové možná trošičku Nechci říkat úplně špatné náladě, ale prostě není to úplně ono, tak vždycky říkám, usměj se. Jo? Ale zároveň jsou tam situace, kdy za mnou někdo přijde a řekne, měla bys odpoledne čas, a já řeknu, přijdeš na čaj a vím, že potřebuje něco probrat a není to jen záležitost školská, ale že tam jsou prostě další věci, se kterými mu můžu můžeš pomoct. pomoci a poradit. No a další ze tvé bohaté osobní zkušenosti, jednak s výukou, mhm. ale jednak právě s zkušeností, s kolegy, se kterým chodíš do výuky jako poradce, tak v čem vidíš posun ve způsobu výuky dříve a dnes? Dříve jsme měli takzvané homogenní třídy, abych to vysvětlila trošičku posluchačům. Je to tak, že homogenní třída znamená, že jsou tam děti, řekněme, na stejné úrovni, dalo by se říct, i z našeho pohledu odborníku, tak jakoby. I intelektově podobné, zároveň věkově stejné. Ale dnes se spíše setkáváme právě s heterogenní třídou, a to znamená, že ty třídy jsou různorodé. Různorodé v tom smyslu, že ve třídě máme děti třeba s nějakým zdravotním handicapem, máme tam třeba děti nadané nebo i mimořádně nadané. Jsou samozřejmě i věkové rozdíly, protože nám nastupují děti i po odkladu školní docházky. A nevyhneme se ani tomu, že některé dítě zkrátka potřebuje zopakovat si ročník, protože zkrátka bylo z nějakého důvodu neúspěšné. A můžeš nám ještě uvést nějaký konkrétní příklad, kde se tady ta různorodost té třídy třeba nejvíce projevuje? Já jsem zároveň ve své dráze učitelské nebo speciálně pedagogické také učila. To znamená, že ve své třídě, kde jsem učila, tak jsem měla opravdu takový ten zajímavý vzorek dětí, ale musím říct, že mě to bavilo. To byla taková opravdu super heterogenní třída, kde jsem měla dvojčata, která byla mimořádně nadaná. Měla jsem tam dva žáky s vývovou dysfází, to je vlastně oblast vady řeči. Dále jsem tam měla jednoho chlapce s poruchami autického spektra, jednu dívenku s lehkým mentálním postižením a ještě asi dvě nebo tři děti se specifickou poruchou učení. Kromě samozřejmě té běžné <tějí> populace, která tam je. <tějí> Výborně. A jak se vlastně v takové třídě učí? Já jsem volila cestu diferencované výuky, kterou vždy i učitelům doporučuji, samozřejmě kromě toho individuálního přístupu. Nicméně diferencovaná výuka pro mě znamenala, když jsem učila, že jsem měla třeba čtyři přípravy. Co to znamená čtyři přípravy? Čtyři přípravy, že jsem měla jednu přípravu pro vlastně normální děti, když to takto řeknu. A pak jsem měla jinou přípravu, takový jako kdyby vyšší level pro děti nadané, úplně jako by jiný level na úrovni toho, co zvládla dívenka s tím lehkým mentálním postižením. A pak samozřejmě ta jedna příprava ještě byla nutná pro tu holčinu, pro ty děti, které měly specifické poruchy učení. Čili tam jsem opravdu tu, tu diferenciaci musela udělat, jinak bych v té třídě nemohla všem dětem, které mají ty zvláštnosti, vyhovět a poskytnout to, co potřebují. Mhm. Ale musím říct jenom, že ta příprava vlastně se vyplatí. Jo, to je a proč? prostě to, no, Protože uh, s tím jako neustále pracuješ. Jo, Já když hmm. si dnes vzpomenu, jaké mám zásobníky doma a stále s tím jako umím uh, výjít. Nechodí nebo nechodí za umím... tvý kolegové, aby si něco půjčila. Samozřejmě, že chodí, ale přesně o tom ta práce je. Jo? Že, že si zkrátka říkám, uh, že ta, ta příprava se vyplatí a Zase to umíme zručit dál. Já jsem zároveň ještě takový jako člověk, který pořád chce, aby si ti učitelé předávali sami zkušenosti. Takže mým hmm. možná cílem je, a snad se to podaří, na některých školách se mi to podařilo, aby měli učitelé na společném disku zároveň různé pracovní listy, které pro. které budou sdílet. Ano, které budou sdílet, hmm. sebou. ale nemůže tam vkládat jenom jeden. Když takové vlastně příklady dobré praxe. Přesně, ale musí se tam jako ty věci dávat dohromady, hmm. jo, aby si mohli vzájemně čerpat. Ano. No, vím, kromě toho, o to i že si působila v poradenském zařízení, konkrétně v pedagogicko-psychologické poradně, i na České školní inspekci. Uh -huh. Máš teda zkušenosti jak s výukou, tak s poradenským systémem. Zúžitkuješ to nějak konkrétně při své současné práci? Já se přiznám, že jsem vždy se chtěla naučit tu diagnostiku na pedagogicko-psychologické poradně, takže jsem ráda za tuto zkušenost a ve své práci to takzvaně využívám dnes a denně. Protože to, že jsem v té poradně pracovala, pro mě znamenalo pochopit, jakým způsobem se takzvaně ta diagnostika dělá, co znamená. Označit to, že dítě má nějakou specifickou poruchu učení, ale zároveň jsem nastavovala podpůr na opatření. V té době to ještě nebyla podpůrná opatření, ale nějakou podporu do školy. Nicméně už v té době, když jsem tu práci vykonávala, tak vím, že pan ředitel říkal, vy to děláte úplně jinak než ostatní. Ale to bylo z toho důvodu, že jsem zároveň v té době působila právě jako na poloviční úvazek ve škole, jako speciální pedagog, a na pořád mohla si vlastně tam. propojit obě dvě oblasti. Tak. Čili to propojení. Bylo v té době pro mě jako velkým přínosem a tím pádem já to zúžitkuju i teď, protože když mám konzultaci s rodičem, který má dítě s nějakým doporučením, to znamená, že přijdeme spolu, se domluvíme na konzultaci, musíme tam samozřejmě podepsat informovaný souhlas, protože jinak to samozřejmě nejde bez toho zákonného zástupce. A tam mám prostor tomu rodiči vysvětlit, co všechno konkrétně se týká toho doporučení, jak se to bude aplikovat ve škole. A spolupracujete nebo máte i nějak v té své péči i asistenty pedagoga? Uh, asistenty pedagoga máme, já konkrétně na škole, kde aktuálně jsem, tak máme osm asistentů pedagoga. Zároveň máme ještě i podporné opatření toho dalšího pedagogického pracovníka. To máme tři, vlastně mm -hmm. tři personální takže, takže podpory. Máš zkušenosti? A co je teda na základě té tvé zkušenosti? Jak je tvůj názor? Patří ten asistent pedagoga do třídy, nebo je nepotřebný, zbytečný, mm -hmm. nadbytečný? No, já se vždy snažím, aby opravdu děti, nebo potažmo spíše ta třída, pokud ho potřebuje, tak abychom toho asistenta pedagoga tam měli. A jenom chci říct, že samozřejmě pozice asistenta pedagoga, to není jen tak jednoduché jednak to vybavit, ale také se pak o toho člověka starat a zároveň ho zakomponovat do toho systému ve škole. Protože nějakým je to... způsobem vybíráš asistenta pedagoga ano. k určitému konkrétnímu učiteli? Ano. No, já mám dost přísná kritéria. A zároveň se snažím i takto vždy působit na vedení školy, abych byla přizvaná u toho kon konkurzu nebo prostě u toho výběrového řízení. Právě proto, abychom si řekli jasně, ke komu ten asistent pedagoga vlastně primárně jde. Čili za mě to je takové, já tomu říkám, takové intimní spojení, protože já tam potřebuju spolupráci toho asistenta v prvé řadě, pak samozřejmě je tam ten učitel, který nastavuje účelnou komunikaci mezi těma dvěma. A pak je tam to dítě. Mm -hmm. Čili uh, vlastně A to jsou ten takové tři možná jednotky. ještě bys mohla vysvětlit, protože mnoha lajkům není třeba zřejmé, myslí si, že asistent pedagoga je určen pro konkrétní dané dítě a že se má věnovat jenom mu. Ale pozice asistenta pedagoga je trošku jiná, tak jenom jestli by si v krátkosti uh -huh. vymezila, kdo vlastně asistent pedagoga je? Já tady tuto přípravu vždy dělám před nastoup, na, nástupem toho daného dítěte do školy. Protože chci, aby rodič opravdu věděl, že Asistent pedagoga, já tomu říkám, je prodloužená ruka učitele. Mm -hmm. A to znamená, že to není osobní asistence. Ten rodič musí dostat informaci o tom, že ten asistent nebude celou dobu ve výuce sedět vedle jeho dítěte, že mu nebude chystat věci, že nebude mu napovídat, mm -hmm. že zkrátka ta práce, která je jeho náplní, je trošku jiná než asi předstává se, kterou ti rodiče mm -hmm. někdy přicházejí. Čili osobní asistence je někde úplně jinde, zároveň spadá do jiné oblasti, mm -hmm. to znamená ministerstva práce a sociální věci a my za to to si držíme tu pozici asistenta pedagoga. Dobře. Dobře. A když právě si i zmiňovala přece ty metody výuky a možnosti té diferencované výuky, mm -hmm. jaké mají učitele dneska možnosti, když se chtějí někde inspirovat, získat nějaké nové nápady? Mm -hmm. Nebo co bys doporučil? Já se vždycky snažím spíše s těmi svými asistenty pedagoga samozřejmě domlouvat na tom, aby si nějaké další vzdělávání zajišťovali. Ale co se týká učitelské profese, tak si myslím, že ta nabídka je velmi bohatá. Jednak hmm. existuje mnoho agentur, které nabízejí v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků spoustu zajímavých seminářů. Mimo jiné samozřejmě i Národní pedagogický institut poskytuje webináře, které jsou prostě čtyřhodinové, dvouhodinové, různé a je tam velká škála, opravdu jako široká škála a tam si myslím, že si každý učitel umí najít to své, hmm. své téma, na co ho zajímá, i včetně třeba třídnických hodin. Nemusíme se bavit jenom o standardní výuce, ale prostě i toto je velmi důležité pro učitele, aby mm -hmm. si Lývolně. našel téma. Když mluvíme teda o Národním pedagogickém institutu, tak bychom měli zmínit také skupiny krajských koordinátorů pro péči o děti s narušenou komunikační schopností, péči o děti a žáky nadané a děti z oblasti autizmu. Mm -hmm. Ty jsi vedoucí jedné z těchto skupin. A to konkrétně právě skupiny krajských koordinátorů péče o děti, žáky, studenty s autismem. Mm -hmm. Mohla bys nám jenom v krátkosti představit, co vlastně je na plní činnosti, protože o této práci krajských koordinátorů se ví velmi málo. Já se přiznám, že mě docela mrzí, že se o naší práci málo ví, a jsem za tuto příležitost to tady trošičku odprezentovat velmi ráda. Já mám na starosti vlastně takový tým lidí, z každého kraje mám vlastně člověka, který na krajské úrovni zajišťuje právě spolupráci škol mezi sebou mm -hmm. a spolupráci speciálně pedagogických center nebo pedagogických poraden právě s tím krajem. To znamená, že tam existují nějaké projekty, do kterých ti my, krajští koordinátoři, jsou zapojeni. A konkrétně se to projevuje třeba tak, že vynakládají velké úsilí. Při zřizování třídy pro děti s autismem například. Nebo je nějaké jedno dítě, které opravdu je problém někam vřadit a krajský koordinátor toto umí udělat, aby tomu rodiči nabídl různé možnosti. A těch činností je samozřejmě hodně. Já vlastně můžu taky to tě asi doplnit pro představu, protože jsem vedoucí krajských koordinátorů pro oblast péče o děti, žáky a studenty s narušenou komunikační schopností, neboli z oblasti logopedické. No, a vy tam děláte co? Tak, kromě jiného, to, co jsi uváděla, vlastně mají podobnou strukturu a práci, ale možná bych osvětla takový konkrétní příklad, kdy my sloužíme také jako metodická podpora, ale i pomoc s řešením konkrétních starostí rodičů, protože například se na nás obrátili rodiče dívenky ze základní školy, která měla diagnostikovanou vývojovou dysfázii, což je přece takový těžší um, problém pro zařazování do výuky a v počátku vzdělávacího Kráhy, byl přidělen asistent pedagoga a v zápětí neměla tuto možnost podpory a velmi těžko se jí dále v běžné základní škole vzdělávalo. Uh -huh. Takže toto pak jsme předali na starosti krajskému koordinátorovi uh, z daného kraje a ten de facto provedl šetření na té konkrétní škole, uh -huh. spojil se s rodiči, s učiteli i s místním poradenským zařízením a pomohl tu věc uh, vlastně uh, dořešit ke spokojenosti všech těch zúčastněných stran. Takže vlastně pomohli jak dětem nebo danému dítěti, tak mm -hmm. rodiči a potažím, potom i učitelům. Já tady k tomu chci říct, že péče našich krajských koordinátorů je možná taky podobná v tom, že skutečně se na nás mohou obrátit prostřednictvím právě Národního pedagogického institutu s různými dotazy a oni se obracejí, ale ještě stále tam cítím to, že ne všechny otázky jsou, jak se říká, řádně zodpovězeny a mě někdy mrzí, že ta metodická podpora ještě není tak dokonalá, přitom my jsme na to připraveni. Výborně. Nechci, aby to znělo tak, že všechno umíme, ale myslím si, že se opravdu snažíme poskytnout všem adekvátní odpovědi. A vstupujeme jak, do těch jednání. Jak těm myslím učitelům si, že, tak rodičům? Přesně tak. Myslím si, že hmm. jako to, jak vstupujeme do těch jednání a jaký máme rozsah opravdu, co jako celo republikově, že uh, dává takovou jako záruku toho, uh, napíšeme tam domluvíme se a vždycky se to nějak vyřeší. Já hmm. bych chtěla tady uh, jako říct, že opravdu ti rodiče, které například já mám ve škole, když řeknu moji konkrétní školu, uh, o které se staráme a se kterými konzultuji, tak je třeba konzultace dvě hodiny, a maminka pak se zvedne a odchází a řekne, vy to tady máte jak terapii. Jo? Že prostě pro, proběhne. Přijde taková občerstvená, přesně no, tak, ne? Ale ona prostě přijde řešit své dítě. Kdy my se domlouváme na nějakých výukových metodách i doma, jak prostě strategie a tak dále. Ale zároveň uh, některé mámy skutečně potřebují slyšet, že to jejich dítě, byť má nějaký handicap. Tak zároveň jsou tam věci, které jsou na něm prima, že uh, je, jak se říká, šikovné. A že ta se se pozbuzující obávat. slova. Přesně tak. přesně mm -hmm. Tak Tak děkuji, já bych ten náš dnešní rozhovor zakončila si konstatováním, že jak učitelé, tak rodiče, pokud chtějí a mají potřebu, tak se mohou obrátit na náš poradenský systém, který je dobře propracovaný a je připraven vlastně podle potřeby pomoci a poradit. Určitě. Tak děkuji za dnešní rozhovor. Ahoj. Podcast Edureví mezi námi na téma příběhů změn v českém školství můžete zhruba dvakrát do měsíce sledovat na YouTube anebo poslouchat na Spotify a dalších podcastových platformách.